Já také nesu svůj kříž a hořký kalich vypím až do dna. Ty jsi pro mě udělala hodně, než jsi ztratila vůli žít. Smrt je rozhodně poctivější než lidi. Je absolutně neúplatná a nepodplatitelná. Jako ta doktorka, nevím, kde to bylo, jak vyhodila toho bezdomovce. Chápám, že nevoněl. Frejera by se naspal nejdřív do vany. A ještě musel. Ty pochopy, které mají hovno, co na práci jsou ověštěny těma pendrekama a pistolkama, to by se mohli odložit někam do kumbálu. Toho frejera, jo, by, protože lidi říkali potom, že byl hrozně hodný a tak dále a pilný a no bezdomovce. Kdyby ho s ní strhali ty hadry, hodili ho do vany. Neříkej mi, že by vyšpitále se nenašlo z různých sbírek tři prdele šatu, do kterých by vlez do čistých. Mohli ho vytrhnout, mohli ho dát dohromady a paní doktorka, která ho nechala vyhodit za vrata, ona dostala ty asi na 3 měsíce důdku nějakou. On umřel? On umřel, on chcípnul za vratama. Paní doktorku, bys tam strčil do koncentráku a směla by každý třetí den, pracovala by v lomu, pochopitelně, jo? Každý třetí den by mohla žrát sanky, hovna a vařenou kanadu, jako v lágru. Z jednou za 3 dny schnilý tuřín, schnilý brambory, jo? Hřebeny, vlasy a zuby. Co by říkala taková kráva namrzla? S vítrničkou se žrál, kuchyni maličkou. Kuchař za to načel řevěnou paličkou. Plakali všichni psové. Tenhle stát je nestydatej.